Posledních několik dní jsme se bavili o mapě Train a dokonce jsem před týdnem dělal video o tom, že Valve možná přidá až 5 nových map. No a oni to dneska opravdu všechno přidali, a to ve velkém updateu, který se jmenuje All Aboard. Tenhle update, jak už jsem říkal, přináší úplně nový remake mapy Train, kde je hlavní to, že na ní opravdu prší. Mapa Train vypadá teď celkově opravdu úplně jinak, kde je sice spoustu lokací stejných, ale úplně jinak postavených. Jako hlavně vlaky na Ačku a to stejný na Bčku, no a dalších spoustu strašně velkých změn. S mapou Train taky přišla novinka přímo od Valve, která se jmenuje Load Map Guide, což je vlastně takový tutoriál na několik jednoduchých smouků, který by bylo dobrý se na téhle mapě naučit. A doufám, že to přidají i na ostatní, protože si myslím, že pro nový hráče tohle může být fakt skvělý. Jako za mě je mapa Train s těma detailema neuvěřitelná, ale musíme se posunout dál, protože kamo, ten update je fakt jako velký. Jak jsem říkal, tak Valve s mapou Train přidali i 4 nový komunity. Mapy, kde dokonce 3 z nich jste mohli v minulosti vidět na pozadí mýho videa. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny za reální peníze, je tu stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě a máte tady mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce i krypto. Pokud kliknete na odkaz v popisku videa a použijete promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to se podle mě určitě vyplatí. K mapě Palais, Basalt, Edin a Whistle Valve ještě změnili a opravili spoustu věcí na mapě Overpass. Jako jedny z hlavních je, že voda na téhle mapě prostě zmizela. A to dokonce i ve fontáně. Plus odstranili tohle zábradlí. Jo a by the way, mapa Palais a Basalt jsou pro kompet a mapa Edin a Whistle jsou pro Wingman. A díky tomu, že přidali právě 4 nové komunitní mapy, tak 4 komunitní mapy tím pádem odstranili. A to mapu Terra, Mills, Assembly a Memento. Developeři dokonce přidali update k damage predikci, ohledně který jsme dostali i nový nastavení přímo in-game. Kde jediný, co vám asi můžu poradit, je abyste si to nechali na default. Jednoduše tak, jak to je. Protože je to podle Toura to nejlepší nastavení, aby se vám nestalo například to, co na tomhle klipu. Těch věcí, co Valve přidali nejenom v updateu, je strašně moc. Takže je klidně možný, že vám zítra vydám 2 videa, ale to si ještě nejsem jistý. Určitě mi napište, co říkáte na tenhle velký update, protože za mě je jako dost dobrý. Sice ano, můžete si říct, že nám přidali jenom mapy, což je ale i tak rozhodně super. Hlavně proto, že jedna z nich je mapa Train, která je oficiální a ve hře zůstane napořád. Plus s ní máme i nový pozadí, když si chcete prohlídnout zbraň, agenta, medaile a další různé věci, kde dokonce prší taky. Tenhle update přinesl taky spoustu velkých změn, fixů a podobně, takže za mě je tenhle update takovej 8,5, možná 9 z 10. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a hlavně taky svým VIP členům, a to Smídovi, Axovi a Virtuózovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego?